omezme používání dělobuchu. Když už, tak třeba na toho Silvestra, na tu určitou nějakou hodinu, když už to musí být, ale jinak ty dny předtím, tak nebouchat pokud možno a ty dny potom, tak už vůbec, protože to plaší nejen naše pejsky, naše domácí zvířátka a kočky, ale zvířátka ve volné přírodě. Třeba například právě labutě ve velkých městech. A může se stát i to, že, a děje se to, že se labutě plaší a může pak dojít ke smrtelným zraněním a víme o nich. Takže bouchejme co nejmíň, aby jsme jim neubližovali.